Katka Mladíčka, já vás zdravím takhle při pátku. A my právě akorát s Davem už jsme odjeli z ateliéru televize Barrandov a jeli jsme okolo televize Nova, což bylo fakt super, jo. No a já jsem právě po rozhovoru s Jaromírem Soukupem. Můžu vám říct, že to byla pro mě nová zkušenost a chci tady za tu zkušenost poděkovat jak Lukáši Raymondovi, co říkal to příjmení dobře, jestli ne, tak se omlouvám, a Honzíkovi Bendigovi chci poděkovat, protože to je pro mě neskutečná příležitost a strašně jsem to užila, a hlavně tohle to líčení. Za to vděčím Honzíkovi Bendigovi. Jako, a kde to vyjde? Jako Honzo, fakt skvěle líčíš a vychází to zítra, zapínejte, v 8.20 večer TV Barrandov, bude tam speciál rozhovor se Žebolik Adel. V sobotu ve 20.20 na Barrandově poznáváte Shopaholic Adel? Ahoj. Dívejte se, bude to fakt super. Takže ahoj Kladička Mladíčka, já vás zdravím takhle při pátku. A my právě akorát s Davem už jsme odjeli z ateliéru televize Barrandov a jeli jsme okolo televize Nova, což bylo fakt super, jo. No a já jsem právě po rozhovoru s Jaromírem Soukupem. Můžu vám říct, že to byla pro mě nová zkušenost a chci tady za tu zkušenost poděkovat jak Lukáši Raymondovi, co říkal to příjmení dobře, jestli ne, tak se omlouvám, a Honzíkovi Bendigovi chci poděkovat, protože to je pro mě neskutečná příležitost a strašně jsem to užila, a hlavně tohle to líčení. Za to vděčím Honzíkovi Bendigovi. Jako, a kde to vyjde? Jako Honzo, fakt skvěle líčíš a vychází to zítra, zapínejte, v 8.20 večer TV Barrandov, bude tam speciál rozhovor se Žebolik Adel. Chtěla jsem jenom ještě říct, že bych sem tady chtěla ještě poděkovat televizi Barrandov prostě, že jsem tam mohla být, protože to fakt pro mě byl zážitek jako prase, že to tak na rovinu řeknu. Byli tam strašně fajn lidi, prostě fakt to tam bylo super v televizi Barrandov a Lukáš Raymond a Honza Bendik, to jsou tak super prostě lidi i jejich kamarádi. Jo, fakt super lidi, že prostě doufám, že se brzo setkáme znova a že jako spolu budeme plánovat plno dalších jako spoluprácí, věcí a takhle, protože jako spolupracovat s Lukášem Raymondem, s Honzou Bendigem, to je pro mě čest a samá radost. Tak sledujte sobotu, což je zítra, v 8.20 TV Barrandov speciál rozhovor se mnou a Jaromír Soukup je super chlapík. No právě, to a jste mimořádně populární na sociálních sítích. Mě tam zajímá jedna věc, oni vám pořád nadávají. Říká se tomu hejty. Karamelový, snad mi to rozvedne žaludek, jak jsem nachcípaná, a tady vidíte dálnici, najíždíme a konečně jedeme přes out na zimní gumy. Taky my letem jak flery, já jsem tam mám ještě požadavek hodně karamelu. Mňam. Snad se mi rozvedne žaludek, no jak jsem nachcípaná, protože já bych fakt jenom zvracela, spala a přitom nemůžu, protože pak musím být doma a čekat na balíky, že jo, do večera. To je vlastně naprd. Ale už mám novou občanku, takže super. Takže já jdu papkat a můj dáva řídí. A my jedeme už do Říčan přes out na zimní gumy. Takže bude trvat 2 hodiny, takže tím pádem budeme muset tam, co tam je, podívat se třeba ještě do Lidlu a takhle, aby jsme zabili ty 2 hodiny. Takže čus lidi. Vy říkáte, koukejte, best drive. Vy říkáte, že nemám zimní gumy, jo? Prosím vás, co je tohle? Co je tohle? To jsou zimní gumy, vidíte? Zimní gumy, už můžeme říct, a nemám letňáky, mám zimáky, mám přezuto. Takže svoje auto mám přezuté.
tady ve skvělým Best Drive Říčany.